Dobrý. Neznám skoro nic lepšího. Uděláme čáru. Je to jednoduchý. Začít to mít pod kontrolou. Vítejte přátelé, jsme u dalšího dílu a já se tady potkávám opět s Jirkou Tkatličíkem, nejsilnějším mužem Česka, můžu to furt říct, ne? Asi můžeš, asi se ty tituly nemažou, jinak zdar a sílu. Všechny vás zdravím tě Tome. Čau, díky za pozvání. Naposled jsme se vlastně potkali v Chrámu síly Ano. tebe, kde jsme makali, já jsem si vyzkoušel nějaké disciplíny. Myslím, že jsem tenkrát přijel domů hodně zničený. Jo. Je to, já nevím, něco přes rok. Co se od té doby u tebe změnilo? Co jsi zažil, co jsi vyhrál? Dost věcí se změnilo, no, tak Chrám už síly teda není v Čáslavi. Už máme ho nějak improvizovaně jako v Mochově, ale úplně to není to, co bych si představoval, takže to je jedna věc, co se změnila. Druhá věc je poměrně slušně se mi povedlo si zranit záda. No, vyklepl jsem si druhou plotinku a jednu jsem úplně zničil. Vlastně začalo to na mistrovství světa letos v červnu, který jsem i teda tady s tím handicapem vyhrál. To bylo hodně se zatlýma zubama, ale byla u toho moje dcera, já jsem mi to chtěl ukázat. Dávejte bacha na to, co si přejete, protože já jsem řekl, že chci ukázat dceři, aby viděla, jaký je táta bojovník. Bylo to na 3 dny, první den to bylo jako nůž máslem, 2 první místa, no a druhý den jsem se nemohl pak jako vohnout pro vidličku, jo, a musel jsem závodit s těma bolestma, protože jsem to nechtěl zdát a nakonec se to teda shodou všech jako náhod ty vole vesmíru, prostě protnuly se ty paralely a jako povedlo se vyhrát, no ale jako docela jsem to odstral, pak jsem teda ještě něco odzávodil a teďka jako rehabilituju, protože mi srůstají obratle, no. Krásně. A byl jsi s tím vlastně na operaci, nebo? Nebyl, protože moje tělo se zase zachovalo chytře. A ono tu plotinku, hodně jednoduše laicky řečeno, yes. Tu plotinku nějak jako prostě vytlačilo, ta už tam není a dosedli obratle na sebe a začali srůstat. Takže ta jedna plotinka je někde mimo? Ta už není, no. Ta L51 už je pryč, ta už je minulost. No. A nejseš teď menší teda? No měl bych být, no, jako jo, neměřil jsem se ještě, ale jako určitě měl bych být. ještě pár let a předostu ti, protože je to možný, já všechny tam vytluču, tak to, anebo poletím do vesmíru a tam se zase natáhnu, no. To je taky můj plán takový. Já se právě potřebuji zvětšit, tak já si udělám výlet. Jo, tak budeme spolu. Takže zase si vyhrál, to bylo vlastně zlato z mistrovství světa do 105 zase. Ano, přesně tak. A od té doby rehabilituješ? Od té doby rehabilituju, no. A teďka mám takový jako volno, takže já si tu rehabilitaci užívám po svým, takže začal jsem líst třeba po stěně, všechny ty... Konečně ty věci, co jsi chtěl dělat. Jo, přesně tak, takže teď jsem fakt jako takový víc jako sportovec, ne vrcholový sportovec, ale jako od všeho něco si ochutnávám a jako hrozně mě to baví a ještě paradoxně ještě nepřišlo to, že se mi stýská po závodech, což většinou bývá jako za 2 měsíce. Možná už se z toho tím zraněním jako nasytil na nějakou dobu, ale ono zase přijde. Asi já si myslím, že to přijde, přece jenom těch závodů za mnou je asi přes 220, takže těch závodů už jako hrozná řada. Vím, co to přináší do plusu, vím, co to přináší do minusu a říkám, teď si chci zkoušet fakt tak rok, jako takový ty jiné věci a trošku já říkám, že trošku člověk vytáhne hlavu z prdele. No jasně, z té bubliny svý jako hezký vlastně, ale zjistit vlastně co dál. Ty děláš i moderátora na Valhalla Fight? Ano, taky, no, takže mluvené slovo mi jde, takže, nebo aspoň myslím si, že mi jde. Lepší. Takže... A neláká tě dát si zápas někdy nějaký? No, jako do budoucna bych to určitě chtěl a doufám, že se z toho teďka jako nikdo nechytne, jo, ale vím, že to musí jako uzrát, ale jako určitě jako boj bez rukavic, já to beru tak jako gentlemansky, jako že by se mi to jako hrozně líbilo, ale fakt jeden a konec, jo, protože vidím, jaký ty kluci mají pak osudy, jakou mají životnost, tak jako není to takový ten sport, co bych si vybral, kterým bych jako pokračoval, ale jako jeden ten zápas přijde mi to jako velice chlapský. Je to takový podobný, jako když jsi přijel spodou, nebo? Jo, je to takový surový, takový animální. Good. No, teď se vlastně nacházíme ve Spartan Gymu v novém velkém komplexu na Smíchově. Ano. A to je vlastně i, ty se sem teda přesedlal, teďka děláš tady trenéra? Ano, já tady teďka dělám trenéra, vlastně trošku díky Martinovi, protože Martin tady vybudoval jako něco moc krásného. Já jsem tady byl na otvíračce, jsme se tady vlastně potkali, že jo, a hrozně se mi to líbilo. Říkal jsem si, jo, tady by to šlo. Já jsem byl předtím na Proseku a přešel jsem sem a tady ty podmínky jsou jako o mnoho lepší, je to tady super. Kdybych byl svobodný, tak v jedné z těch kukaní tady normálně bydlím, protože tady je úplně jako všechno a určitě se plánují i nějaké věci jako do budoucna, že rozhodně doporučuji navštívit jako Spartan Gym na Smíchově, protože fakt to stojí za to. Nádherný wellness, nádherná posilovna, 3,5 kilometru, velký vlastně komplex, jo, takže neuvěřitelný. Za mě je to něco, co v Česku asi jako nenajdeš. Prostě za prvý i ty lidi, i ta energie, já to tady mám rád.
je to prostě i to podobně, co měl Martin v těch ostatních gymech, ale s tím prostorem a s tím vybavením je to jako úžasný. Fakt se tady dobře cvičí a doufám, že se tady povede vybudovat ta silná komunita, jako nejenom strongmanská, protože je to pak radost, že jo? Když je takový ten velký anonymní gym, tak to je takový o ničem, že jo? Ale tady jako cítím, že by se to mohlo stmelit. No. Pro lidi, co by u tebe chtěli trénovat, máš ještě místa? Jo, nějaký místa tam určitě jsou, budu rád, když se ozvete, vždycky se to samozřejmě dá nějak udělat a prosím vás, nebojte se, protože všichni si myslí, že já je budu nutit jako dělat 300 kilový tahy, ať už je to chlap nebo ženská, a ne, já mám několik jako certifikací z kettlebellu, funkčního tréninku, takže jako já mám i maminku s dětma, jo, jako na tréninku normálně. Vzpomněl, že vlastně moje segra byla s přítelem u tebe na kettlebellu? Nebo no, je to možný. Jo. A to bylo od tebe nebo od... Ne, to bylo asi od Pavla Macka, jo, to je takový můj guru kettlebellové, jo. Takže, počkej, kdo schválně? Taková blondýna malátérka chlupová. No jasně, Pohan, no jasně, jo, tak je pozdravuj, super, ty znám, ty jsou super, super. Pohanová. No už je u Panova, už měli svatbu, že jo, no, takže svět je malej. Jo, takže ty byli v Rumburce a vlastně od Pavla, bych ho chtěl pozdravit, protože skvělý člověk a skvělý učitel, takže se snažím všechno nasávat i jako trenérsky, ale i samozřejmě do toho mýho sportu jako výkonnostně, no. Super, takže máš se dobře, život se mění. Teď bych se chtěl zeptat na pár otázek vlastně i o čem je tahle série Life Changer, kdy se bavíme o biohackingu celkově vůbec, jak v životě si pomoct tělu, hlavě, když lidi dělají ať už normální práci nebo prostě extrémní sporty. Ty jako nejsilnější Čech si zažil 220 závodů, nesmysl, nazvedal si nesmysl a samozřejmě všechno má svůj dání. Jasně, nějaký zranění tam jsou, to jasný. Co je pro tebe jako klíčový, co využíváš třeba v běžném životě za suplementaci nebo byliny, nebo vůbec rituály, i o meditaci a tedy, takže jasně. Co by si vypíchl ty a co tobě funguje? U mě je to takový jako velký balíček, ono těch věcí je samozřejmě jako hrozně moc. Já bych nejdřív chtěl říct teda, že vždycky největší věci se mi povedlo jako vyhrát, zvednout a tak dál, dosáhnout, že tam nejdřív musí být ta láska. Jo? Jakmile tam není jako ta láska, takový to přesvědčení, to, co vám dává tu sílu, že to vážně chceš, tak to vlastně jako nepůjde, nebo jde to jenom po omezenou dobu, ale pak se to nějakým způsobem zadře. Jo? Pokud je vaše motivace plitká, dejme tomu jenom jako peníze nebo nějaký úspěch, tak to nikdy nebude jako tak dobrý. Ale pokud já jsem byl vždycky motivovaný v tom strongmanu tou láskou, dneska jsem to zrovna říkal i Kubu Angelovi, že ano, až jako do letošního června, on se mě ptal, jestli budeš mít někdy nějaký zápas, jo? A říkám, já vůbec o tom takhle nepřemýšlím, protože pro mě ten strongman byl jako všechno a byl jsem na to takhle jako fokusovaný. Takže vlastně každý den směřoval k tomu, aby ten trénink byl co nejlepší a nejlepší. Takže nejdřív jako nastavit tu hlavu, jít si za tím, co doopravdy chceš, a pak jsou samozřejmě nějaké věci, které vám jako můžou pomoct, a toho jako pestrá plejáda. Já jsem takový, že mě funguje jako všechno, mě někdo, jo, že se dokážu přesvědčit o placebo. Jo, no jestli tak placebo je nakonec ta hlava a ta hlava je ta nejsilnější. A zase se vracíme k té hlavě, k tomu primární, že... Ale samozřejmě pak jsou věci, které fungují. Třeba já sám míchám nějaký testosteronový mixy, jako bylinek, jo, dejme tomu nějaká maka, jo, jsem tam tonkat ali, jo, ashwagandha a tady tyhle ty věci, takže tohle si jako, mám to i z krve potom jako vypozorovaný, že fakt ten testosteron to jako zvedá. Takže určitě tady tohleto. Pak obyčejná věc, sauna, jo, hrozně, jako já bych mohl 5 ódy na saunu, jo, jak sauna mi vlastně dělá dobře, většině lidí taky, jo, vlastně nevím, jestli víš, ale neexistuje žádný jiný suplement, žádný jiný prášek, který snižuje riziko Alzheimera o 70%, jo, a sauna jo, takže úplně super, takže sauna. Asi tím, že právě vyklidňuje to tělo, tu nervovou soustavu. To CNS-ko, jo, že vyklidňuje, že vlastně náš sport je hodně náročný na CNS-ko. A my kolikrát nemůžeme spát, že jo, tak ty to znáš taky, jo. Jsi napětí a ještě ta hlava jede a ta sauna fakt jako tě dokáže. No, tam jsou pak ty sympatikus, parasympatikus, jo, tak kdo trošku ví, tak si s tím pak nějak jako hraje, ta sauna tě dokáže právě přepnout jako do toho odpočinkového módu. To samý třeba i studená voda, jo. Ty vím, že jsi taky velký fanoušek jako studené vody. Já za poslední 4 dny jsem byl 4krát ve Finský a no, jasně. Tak půl hodiny v lednu. Jo, takže úplně super, takže jako střídat tady ty teploty, ty regenerační procedury, no a pak, co mi hodně pomáhá, tak
já chodím v Praze na Menhiry, já mám hrozně rád takovou tu sílu přírody, nebo celkově, když můžu, tak vypadnu jako do Tater nebo někam jako do hor na Šumavu, že jo, tak to je úplně super. A tam fakt jako z těch hor a z těch kopců jako čerpat tu energii, jo, ale není to takový, že bych objímal ty stromy, to ne, ale prostě jenom se jako projít. Je zvedáš, že? Já je zvedám, že jo, to je lepší, že taky musím obejmout, jo, že fakt jenom se jako projít, jo, a vyčistit. Přesně tak, jo, a trošku od toho zhonu, že jo, sám víš, že když toho máš hodně, tak prostě tě to táhne někde do té samoty, do té přírody, že já tam jednoduchý, já vezmu psa, vyjedu kousek za Prahu a jdeme do lesa, no. Takže abych to zhodnotil u tebe, ten klíč úspěchu samozřejmě jako hlavně ta hlava a kontinualita, prostě ten trénink. Jasně. Do nekonečna, kdy se soustředíš a makáš a pak vlastně i to přesvědčení v tom závodě prostě, že dáš ze sebe to nejlepší a ještě víc než to nejlepší. Jo, určitě, jako jsou tam tady ty motivační faktory, jo, protože já nejdřív teda, abych to uvedl na pravou míru, tak já musím hodně natrénovat, já nejsem zas až tak talentovaný, jak si všichni myslí, já musím fakt hodně natrénovat a pak, když už vím, že to tam je, to už tak jako nějak poznám, tak potom už vím tak a teď to prodám na tom závodě, teď mám zkušenosti, přesně tak a už vím, že se o to můžu opřít a můžu do toho jít jako na 100%. Yes. Jo. Potom vlastně sauna, no to jsou takový jednoduché věci, prostě jako umět pracovat s tím tělem, jeho poznávat. Na mě třeba taky jako ty bylinky, saunu a otužování miluju, a pak bylinky, klasika, jak jsi řekl, prostě na přírodní testosteron, nějaký základní minerály, vitamíny, jako v dobré kvalitě vždycky v dnešní době těch informací a těch produktů úplně nesmysl. A myslím, že ta vstřebatelnost, čerstvost a kvalita je jako nejdůležitější. Určitě, hraje to roli a samozřejmě taky jako dobrá strava, že jo, nemůžete, jo, to je úplně ta první pyramida, jo, přesně tak, jo, první patro pyramidy, když budete jíst z McDonaldu a pak si budete dávat výběrovou ashwagandu, jo, tak to asi nic moc neudělá, jo, samozřejmě něco, jo, ale ne úplně moc, takže jako dobrá strava. Co třeba nějaký meditace, to pro tebe je spíš to chození v tom lese a ta příroda? Já medituju spíš těma pohybovými aktivitama, jo, nejsem takový vyloženě takový ten typ jako taky někdy, že si sednu nebo jako lehnu, dělám jako dechové cvičení, jo, ale vlastně uvědomil jsem si, že nejvíc, co se dostávám do takových těch meditačních stavů, tak je buď to s nějakou těžkou činkou nebo jiným břemenem, jsem tam fakt třeba sám, medituju, jo, dneska jsem si šel jenom tak po obědní pauze jako zatrhat a cítil jsem si, jo, to je ono, nic tě nebolí, všechno úplně super, jo, takže takhle se dostávám, no. Takže takhle je to jednoduchý, všechno je to v hlavě. Jako v podstatě jo, no, v podstatě je to jednoduchý až je to složitý, no. Co teda plánuješ rok rehabilitovat a pak uvidíš, jestli taky, že jsme z přítomnosti ne a prostě co se jak vyvine. Hodně, přesně tak, nemám teďka žádný závodní plány, teď jsem s Brekem trošku musel zrušit krásný závod 14. února v Anglii, jo, kde mohly být fakt krásné váhy, perfektní disciplíny, všechno by to sedělo jak prdel na hrnec, jo, bylo to fakt jako dobrý, ještě dost peněz se tam dalo vyhrát, ale prostě musel jsem to zrušit, protože jsem říkal, hele, nezapadá to plánu. Vím, že bych byl schopný se nějak připravit i tady s těma handicapama, tím zraněním, ale bylo to ono, neměl bych z toho tu radost, takže já jsem říkal, asi 5 let počkám a vyhraju v Masterech, protože už taky blíží ta 40. No. To máte do 40 Masterech. Do 40. Crossfitáci už to mají 36. Jo. Ale já jsem udělal vlastně to stejný po Miláně, po závodech v crossfitu, jak jsem si řekl, že jako mě to oproti tobě jsem ještě málo rozlámal. Jednoduše řečeno, já mám tu plotínku C5, C6 a vím, že jsem furt cvičil a vlastně tím crossfitem nad hlavu váhy mi to jako tak furt jsem byl, že se to nejlepší a furt dokola. Jo. A teď jsem vlastně už měsíc a půl se soustředím jako hlavně na to cvičení a tu plotínku a strašně se to zlepšilo. Určitě. Protože jdu víc tím jedním směrem, než jako to, takže se dám taky dokupy a uvidím, co bude dál. No, tak pořád jsme mladý, že jo, tak pořád jako v horizontu 15 let ještě se dají dělat takové věci, že jo. Když člověk jako trošku pochopí to tělo a umí s tím zacházet i do toho extrému, tak pak jako to umí docela rychle vybalancovat. Jo, je to tak, protože ve 20 nám to, že jo, všechno vycházelo, ty jsi mohl uběhnout v pondělí maraton, v úterý tam nazvedat, já nevím, extrémní váhy, extrémní tuny a ve středu si byl dobrý, jo. Teď když to uděláš, tak se z toho léčíš třeba do pátku, do soboty, jo. Někdo i díl. Je to tak. Ještě něco, co by si vzkázal lidem? No, asi je i důležitý, jsme nezměnili nějakou tu disciplínu, nebo tak jako okrajově jsme ji jako nakousli, jo. Že vlastně nic se nestane jako přes noc, jo, a že spoustu lidí má tady ty tendence, protože ta doba je dneska jako rychlá, víc a víc, jo, dívají se na to, je to málo, jo, zvedám jenom tolik a tolik, jo, než jsem se dostal k tomu, co jsem teď, i tady, i v tom těle, i ta nějaká ta síla, tak mi to trvalo třeba 10 let. 10 let, jo. Jsou všichni strašně rychle všechno. Instantně, no. A nechápu, že většinou za tím úspěchem, nebo vždy, skoro chtěl tvrdit,
je ta dřina. Je ta dřina, jo? Že ten talent to sám jako, on to neodedře. Jo? Tam se musíš jako přesvědčit, že jdeš prostě, i když se ti nechce, jo? Už jako ráno vstaneš a už to musíš mít jako nalajnovaný, už to musíš mít srovnaný v té hlavě a teď jdu do toho fitka, prostě nejde přes to vlak. Dobrý, můžu to posunout do půl hodiny, o hodinu, ale prostě tam jdu. Jo? To jsou slova Jirky Tkačíka, nejsilnějšího muže České republiky. Já ti díky, Jirko, a my se vidíme zase. Se vidíme v sauně za chvilku, ne? Sami se vidíme. Tak jo, díky moc. Čau, rádo se stalo.